Válečníci už 14 v posledním zápase základní části porazili Spartu 102-48. Na zhodnocení tu má Máru Houšku a Adama Holuba. První poprosím Máru, aby nám zhodnotil zápas. Hráli jsme dobře, měli jsme dobrý rychlý protiútoky, dobře jsme zdvojovali. Sice nám to tolik dneska nespadlo z trojky, měli jsme dvě trojky, ale zhodnotil bych to dobře ten zápas. Ubránili jsme jich nejlepší hráče celkem dobře, ale bylo tam pár jeho nájezdů, který jsme nezastavili, takže dobrý. Dobře, a Adam? Já si myslím, že jsme hráli taky dobře, mohli jsme mít lepší pasy a mohli jsme zvolit lepší střele i některý. A pro mě měl víc koše. OK, a jak byste zhodnotili celou základní část do extraligy, postupujeme z prvního místa? Tak prošli jsme bez prohry, takže jako je to dobrý, že jo, ale řekl bych, že některé zápasy jsme možná trošku podcenili, ale jako dobrý, je to v pohodě. OK, Adame? Já si myslím to stejný jako Mára, asi. Dobře, díky, ať se daří v extralize.